Zalepí se vám střeva, když spouknete žvíkačku? I když nás tím rodiče straší od mala, tak je to mýtus. Protože i když naše tělo nestráví celou žvíkačku, tak její nespracované části jednoduše vykadí. Problém by mohl nastat, kdybyste pravidelně polikali spoustu žvíkaček. I tak je ale lepší žvíkačky vůbec nepolikat. Spouknuli jste někdy žvíkačku?